Ahoj, vítám vás všechny u tohohle videa. Jak jste si přečetli v názvu, tak je to vánoční dekorace domu a já jsem úplně nastydla, takže budu mluvit jak debil. A jdeme rovnou na video. Jako první výzdobu to máme toto. Je to jakože Ježíšek a medvídek a různý zvířátka u jednoho stromku. Mně se to hodně líbí. Veselé Vánoce. Pak tu máme tady to je nějaký mokrý. Mám to tu mokrý, ano. Tady a u toho byl takhle sněhuláček. Potom tady máme tohleto, což je taková svíčka srdíčková, která mi přijde docela hezká. Další je tohle a to je taky obyčejný, to mně se moc nelíbí, bych řekla pravdu, nevím jak je. Pak tu mám toto, na záclonách máme takýhle hvězdičky, jednu stříbrnou, jednu zlatou. Tohle máme svíčku a mně se to líbí a rovnou už jakože sladkosti a různý tyčinky. Tady jsou různý tyčinky a nějaký arašídy. U mne v pokoji tu mám jen takovouhle svíčku, která už mi před chvílí dohořela. Právě tady v kuchyni máme takýho hezkýho Santu. No. Merry Christmas. A tady máme vánoční kalendář, věneček. A tady máme tohle, i když to není vánoční. Tady jsou květiny. Tady máme toto. A dál nevím, jakože já udělám druhý díl, co 100%, to s tím počítejte. Ale prostě teď už jakože potřebuju pomáhat. Jo, zapomněla jsem na toto. A udělám další díl určitě, tak nás to se těšte. Doufám, že se vám tohle krátký video líbilo. Tedy vánoční dekorace. Dejte like a zatím všechno. Ahoj! Tak teď už opravdu ahoj, přečtěte si hlavně popisek, jsou tam hodně důležité informace a zatím čaues!